Vítejte v církvi Slovo života. Vítejte vy, kteří jste s námi v sále. A vítejte i vy, kteří jste s námi online. Mám vás všechny moc rádi. Jenom velice krátké, malinké oznámení, ale důležité, takže to řeknu teď, předtím, než budu kázat, dokud mám pozornost vás všech a pak už budeme pokračovat. Prvního první je neděle, a nebudeme mít schromáždění, takže zůstaňte doma, odpočíňte si, anebo můžete navštívit nějakou jinou církev a buď tam zůstat, anebo se vrátit šťastně zpátky. Tak, Bůh vás požehnej a budeme, dneska otvíráme novou, novou sérii, já jsem nadšený ohledně téhle série, věřím, že to bude, že to bude uh, stejně, stejné pozbuzení uh, i pro vás. Nazvali jsme ji Přátelství a uh, Budeme mluvit, budeme mluvit o přátelství. Když jsem studoval tohle téma, tak jsem zjistil, že to je mnohem důležitější, než si dokážeme připustit a, a než si často uvědomujeme. Mám jednoho přítele, který nežije v téhle zemi, ale jeho manželství se dostalo do problému a začal se rozvádět. A když o tom začal přemýšlet a začali jsme o tom mluvit, tak jsme vlastně zjistili, že jeho žena začala, se začala přátelit se špatnýma lidma. A já jsem si říkal, to přece není možné, aby člověk, který je věřící, aby člověk, který zná Boha, aby to mělo na něho takový vliv. Ale pak jsem si uvědomil, že to má mnohem větší vliv, než, jsme si, než, než si dokážeme uvědomit. Když máme dobré přátele, tak nás to pozbuzuje, aby pozbuzuje nás to jít ku předu, poz, oni jsou pro nás dobrou motivace. Když naopak máme špatné přátele, tak nás to často stahuje dolů. A celá ta hlavní myšlenka, kterou chci sdílet tři neděle po sobě, tak, sto, tak stojí a bude stát vlastně za těmi kázáními, tak je ukaž mi své nejbližší přátele a já ti ukážu tvoji budoucnost. Ukaž mi své nejbližší přátele a já ti ukážu tvoji budoucnost. Naši přátelé ovlivňují náš život víc, než si dokážeme připustit. Přísloví 13:20 říká: Kdo chodí s moudrými, bude moudrý, kdo kamarádi stupci, stroskota. Boží slovo dává nám tuhle tu moudrost a říká, že kdo chodí s moudrými, bude moudrý a kdo kamarádi stupci, ten stroskota. Není, uh, není to pro něho dobré, říká Boží slovo. Než začnu o čemkoliv mluvit, chtěl bych, aby si, pokud si děláš poznámky, tak chtěl bych tě poprosit, aby si napsal pět tvých nejbližších přátel. Nepiš tam kočku, nepíš tam manželku, psa, žádného domácího mazlíčka, ale pět tvých doma, ne doma, nejbližších přátel. To jsou lidé, kteří tě znají, kteří znají tvoje tajemství, kterým si otevřel někdy svoje nitro, kterým důvěřuješ a napiš se jich seznám, pokud si děláš poznámky, mě je prosím v hlavě, snaž se vymysl, ne vymyslet, ale <laughs> vyjmenovat jejich jména, Lojza, Pepa, Franta, ať už se jmenou jakoliv. A mě je, prosím tě, na mysli, když, když, budu, když, budu, když, budu, sdílet tohle, tohle, poselství. Přítel je někdo, koho znáš dobře, dlouhodobě nějakým způsobem a, a on ví o tobě, o tobě nějaké věci tak odborníci na, na, vztahy sociologové, psychologové, když dneska mluví o těchto z těch věcech, tak je to velice zajímavé. Spousta různých výzkumů o tom, co se děje vlastně ve společnosti, jaké jsou různé vlivy prostě na přátelství a tak dále. A těhle odborníci říkají, že ať si vezmeme život jakéhokoliv člověka, tak je to vlastně takový průměr nebo průseční nebo odraz vlastně pěti nejlepších přátel, které ti lidi mají. Takže když bychom vzali pět tvojich nejlepších přátel, postavili je do řady a podívali se na jejich prostě život, na různé oblasti jejich života a pak se podívali na tvůj život, tak si někde uprostřed všech těchto těch lidí. To je zajímavé zjištění, na tohle jsou obrovský, obrovský uh, uh, jak jsem říká, prostě výzkumy a tak dále. A Takže tohle to také ukazuje na to, že vlastně naši nejbližší lidé, nejbližší přátelé nás, nás ovlivňují. Je to jasný, pokud máš uh, tři z těch pěti nejlepších přátel, pokud prostě, uh, pokud mají nějaký problém, já nevím, kouří, rádi chodí na párty, tak asi to, bude něco, co bude ve tvém životě, nebo, nebo, to bude něco, k čemu tě budou, budou, stahovat, nebo s tím budeš mít nějakým způsobem problém. Pokud to budou ti tvoji nejbližší přátelé, pokud budou prostě pomlouvat, nebo mají špatný manželství, nebo špatný postoj k nějakým věcem, tak, tak pravděpodobně budeš s tím zápasit i ty, Naopak, pokud tvoji nejbližší přátelé budou zbožní lidé, pokud to budou lidé, kteří budou štědří, pokud to budou, budou, lidé, kteří budou mít pevné manželství, tak je pravděpodobné, že i tvůj život bude vypadat takhle. Proto boží slovo říká, že si máme vybrat, že máme chodit s moudrými a potom budeme moudří, že nemáme chodit, nemáme kamarádit stupci, jinak, že náš život stroskotá. Často si myslíme, že to, jak si lidi jsou kolem nás, že to nemá vliv na náš život, ale má to mnohem větší vliv, než si dokážeme uvědomit. Takže možná je čas pro tebe rozmyslet, možná, možná když se podíváš na svých pět nejlepších přátel, tak možná si říkáš, no nevím, pokud chci žít zbožně, pokud něco chci dokázat pro Boha, pokud chci naplnit boží poslání, tak nevím, jestli tihle přátelé jsou pro mě tím nejlepším příkladem. Možná je čas je vyměnit, pokud ano, tak je to super a můžeš tyhle ty přátelství jenom posilovat. Dneska se dozvíme, jak. Teď bych chtěl říct definici přátelství, Uh, ještě tam nedávete ten verš, uh, to je parafráze, je to facebookový, uh, facebookový překlad. Přísloví 17, 17 fe, Facebookový překlad říká: Přítel je někdo, koho sice dobře neznám, ale přidal si mě do přátel a lajkuje a komentuje všechny mé příspěvky, aby jsem se cítil dobře. Uh, tohle je přísloví, Facebookový překlad. Uh, Samozřejmě přísloví 17.17 17 říká úplně něco jiného, ale vidíme, jak, jak, dnešní sociální média mají vliv na přátelství, protože tohle si můžou někteří lidé myslet, nebo takhle můžou někteří lidé, zvláště mladí, žít. Ale přísloví 17.17 vlastně říká, přítel miluje za všech okolností, a bratel se rodí pro chvíle trápení. Tady vidím, že, že definice přátelství je něco jiného než to, co říká Facebook, nebo co by mohl prezentovat Facebook, uh, uh, ale přítel miluje za všech okolností. Ne, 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 tohle, je, tohle je, myslím, to největší bohatství, který po, po, po vztahu s Bohem samotný máme. Mít člověka, který žije s tebou dlouhodobě, který má s tebou dlouhodobě vztah a ze jakýchkoliv okolností ti prokazuje lásku, prokazuje ti přízeň a pomáhá ti. A bratr se rodí pro chvíle trápení. Tohle je člověk, který je s tebou dlouhodobě a když se dostaneš do problému, tak se od tebe neodvrátí, ale je tam první, stojí tam jako první, který ti pomáhá. Pomáhá ti projít těžkostmi, pozbuzuje tě, udělá cokoliv, co je potřeba. Tohle je skutečná definice přátelství, ne tak, jak ho definuje Facebook. Přátelství dnes upadá. To je další věc, kterou, kterou vidí všichni sociologové a všichni, kteří se zabývají vztahama. Průměrně dnes má člověk jednoho, no, lépe, lépe řečeno, dva až tři nejbližší přátele. To je to, co říkají průzkumy dnes, že průměrně dneska lidé mají dva Až tři blízké přátelé. Takže pokud se snažil udělat seznam pěti a zastavil se u dvou, u třech, a pak už to byla tvoje manželka, pes, kočka a další lidi, tak, tak asi to a, a další lidi, další možná lidé, kteří nejsou skutečně přátelé, ale snažil si se tam přidat jenom proto, že je znáš, nebo se s něma jenom občas vidíš, tak to možná reflektuje na tu skutečnost, která je. Je to zajímavé, protože před 25 lety tomu tak nebylo. Před 25 lety se říká, že každý člověk měl nejméně 6 až 7 průměrně nejbližších přátel. Něco je špatně, něco se změnilo. Ideál, ideál, říkají, že ideál je mít tak těch pět, proto jsem zvolil to číslo na začátku pět, ale 25% všech lidí nemají ani jednoho. Nemají prostě člověka, kterého by mohli napsat jako přítele. Možná mají desítky a stovky followerů, stovky a přátelů na Facebooku, možná tisíce biznisových kontaktů, ale nikdo z těch lidí možná není jejich skutečný přítel, koho by mohli považovat za skutečného přítele. Něco je špatně a něco se musí změnit. Proč to, proč to tak je? Jsou tady tři takové faktory, které jsou asi nejdůležitější, možná jich najdeme mnohem víc, ale tyhle faktory na to mají velký vliv. Je to to, že dneska je obrovský tlak na práci, takže trávíme mnohem a mnohem víc času v práci. Uh, nemáme potom čas na to budovat vztahy, hodně času trávíme v práci. Druhý faktor je větší rozvodovost. Lidé se stěhují, lidé se rozvádějí, vztahy jsou prostě rozbity a tohle má, uh, tohle má taky vliv na přátelství, protože to přátelství hodně vychází z rodiny. Máme rodiny, máme rodinné přátele, pak máme další přátele a pokud se rodiny rozbijejí, tak to má negativní vliv na to, a třetí věc jsou už zmiňovaná sociální média, kterých, z kterých jsem si trošku dělal legraci tady, ale tyhle ty sociální média mají, mají velký vliv dneska na, na přátelství. Uh, a negativní. Uh, trošku se u toho zastavím. Uh, nevím, jestli, jestli si to uvědomujete, asi si to uvědomujeme. Prostě před pár lety by asi nebylo... Uh, poprosím, Janíku, podej mi telefon. Uh, by se asi nestalo to, že si dáváte prostě večeři nebo oběd, a jdete prostě k telefonu a voláte všem svým kamarádům, dneska se měl na oběd knedlíky ze zelím a prostě a, a k tomu pivo bylo to výborný, jo. Tohle prostě jsme nedělali. Uh, ale dneska je ta možnost, díky sociálním médiím, prostě vyfotíte si svůj oběd, si to upravíte nebo si uděláte selfie, dáte tam co nejvíc filtru, abyste vypadali dobře. Musím říkal, musíš se fotit z hora, ne ze spora, abys tam neměl čtyři brady. Jako, jo. Tak všechno to upravíte. Dáte to tam a najednou stovky lidí to vidí. Sedm lajků za pět minut. Jo! Všichni mě mají rádi. A tohle je, tohle je něco, co úplně, co úplně, může ničit vztahy, protože máš tam tisíce followerů, tisíce přátel, ale vlastně s nikým nemusíš mít Konkrétní skutečný vztah. A tohle je, tohle je něco, co vidíme. Dnes lidé mají více a více přátel, lajků a postů na svých, na svých účtech, Twitterových, Facebookových, kdekoliv, ale cítí se více a více osamělej. A tohle, tohle říkají všechny studie a můžeme o tom mluvit a víme, že to tak je. Máme tisíce kontaktů. Ale možná mezi nimi není žádný skutečný přítel, který ho vlastně poznáš tehdy, když dlouhodobě je někdo a stojí za tebou, nebo když přijde nějaký problém, tehdy poznáš skutečné přátele. Příště chci mluvit o třech druzích přátelství a jak fungují. Poslední neděli, třetí neděli se podíváme na téma závislosti versus nezávislost, ale dnes se chci podívat na. Na dvě témata, která souvisí s přátelstvím, a to je, jak si správně vybírat přátele, a druhé, jak být dobrým přítelem pro, pro ostatní. Takže, jak si správně vybrat dobré přátele? Pojďme se podívat do uh, přísloví, o tom hodně mluví. Uh, přísloví mluví o přátelství, o vztazích, o, o vlivu druhých lidí na nás a, na, a, a nás na druhé lidi. Ale Korinským, 15. kapitola 33. verš říká: Nemilte se, to znamená, že se nemáme mýlit. Nemilte se, špatné vztahy kazí dobré mravy. Tohle je jeden takový krátký verš. Většinou, když ho čteme, tak ho možná přehlídneme, protože mu možná nedáváme tolik pozornosti a nemyslíme si, že je tak důležitý, ale tohle je velice důležité. Bible říká, aby jsme se nemýlili. Špatné vztahy kazí dobré mravy. Jinými slovy, Bůh říká, nemil se. Jestli máš kolem sebe spoustu lidí, kteří jsou ti blízko a nemají dobrý život, tak to, tak to zničí tebe, skazí to tebe samotného. Bůh říká, aby jsme se nemýlili a varuje nás v tomhle ohledu. Je to důležité a je to něco, co máme dělat pečlivě. Máme si pečlivě vybírat přátele. Není to tak, že prostě jenom necháš na sebe působit kohokoliv. Mělo by to být tak, že by si měl pečlivě vybírat své přátele. Uh, jinými slovy, není možné žít dobrý život, když máš špatné přátele. Řeknu to ještě jednou. Není možné, aby si žil dobrý život, když máš špatné přátele. A většinou je to tak, že když se dostaneš v životě do nějakých problémů, tak je, že se tam dostaneš s někým. Většinou to není, že se tam dostaneme samotní. Ano, můžeme udělat špatné rozhodnutí, ale většinou je to, že se tam dostaneme s někým. A v tomhle je obrovský napětí, když, když zmíním tohle téma, tak v tom je velký napětí, v tom smyslu, že my všichni dobře víme, že Boží slovo říká na jednu stranu, netáhní ho s nevěřícími. Co tím Bůh myslí? Bůh tím myslí to, že nemáme dělat ty věci, které jsou špatné a táhnout vlastně ho dělat ty stejné věci, aby to, aby to nezničilo náš život. Na druhé straně Bůh nám říká, že máme být světlem pro tenhle svět. Takže co vlastně máme dělat? Máme si dát pozor, nebo máme prostě jít a získat je, nebo se máme chránit od těch hříchů a pokud nás to stahuje, tak radši s něma nebýt. Na tohle není jednoduchá odpověď. Pravda je totiž obojí. Že obojí říká Boží slovo. Jak se s tím teda máme vypořádat? Jak jsem řekl, je v tom napětí. A nevím, jestli to úplně vyřešíme dneska, ale Chci dát jednu takovou radu, protože pravda je obojí, tak chci dát jednu radu, která ti možná, tobě pomůže v téhle, v téhle věci. Pokud chceš zůstat čistý a růst v Bohu a současně vést lidi ke Kristu, tak potřebuješ udělat jednu věc. Myslím si, že na prvním místě je důležité obklopit se pěti až sedmi dobrými přáteli, dobrým přítelem, myslím, člověka, který je zbožný. Člověka, který chce jít za Bohem. Člověka, který miluje Boha, který prostě nepomlouvá a tak dále a tak dále. Tohle je něco, co ti pomůže k tomu, aby si sám rostl, aby si sám víc a víc mohl zakořenit, aby si sám byl pevnější. A čím víc budeš pevnější, tím dál se budeš moct potom stáhnout, tím lépe budeš moct svítit do temnoty tohohle světa. Že tohle je řešení, které vidím. Pokud to uděláme naopak, tak se většinou stane to, pokud půjdeme ven a snažíme se je získat, bez toho aniž bychom měli pevný kořeny, tak začneme dělat to, co dělají oni. Začneme se jim zalibovat a většinou to neskončí dobře. Takže na prvním místě mějme dobré přátelé ve svém životě kolem sebe, kteří nám pomůžou růst, kteří nám pomůžou silněji zakořenit a potom se budeme moct vztáhnout ještě dál. Ježíš miloval všechny, ale víme, že trávil čas se svými učedníky. Miloval hříšníky, ale měl pevný základ ve svém životě. Nikdy s něma nehřešil. Předával jim jiné hodnoty. Aby, nám tohle, uh, uh, aby jsme si byli jistí a pevní v téhle věci, tak bych chtěl dát k každému z nás, hlavně mladým lidem, takovou radu do tvýho života. Jsou to dvě věci, které by si nikdy neměl dovolit svým přátelům protože možná víte, že lidé se mění. Já jsem měl taky přítele, který prostě následoval Boha, byl, můj, byl mým příkladem prostě, byl, on úplně hořel a dělal všechno pro Boha, pro Boží království, ale něco se stalo v jeho životě a najednou už není v téhle věci příkladem pro mě, a to se může změnit, takže my potřebujeme čas od času tyhle věci revidovat, ale dvě věci, které bychom nikdy neměli dovolit našim přátelům. První věc, pokud si děláš poznámky. Nikdy nedovol svým přátelům, aby tě odvedli od božího plánu. Nikdy nedovol svým přátelům, aby tě odvedli od božího plánu. Vidíme nádherný příklad u Ježíše. Uh, s ním byli, to byli ti nejbližší a Ježíš jim začal sdílet to, čemu úplně nerozuměli. A říká, přijde čas, já prostě zemřu, odejdu, už tady prostě nebudu. A první byl Petr, ten byl vždycky takový rychle. Říká, pane, tohle se ti nestane, jako to není možný, to prostě to takhle nebude. A začal ho prostě od toho zastavoval, odrazoval ho vlastně od toho božího plánu a Ježíš se na něj otočil, víte, jak to dopadlo, a říká, běž ode mě, satane. Tak teď, teď prosím vás neříkám, že máte lidem, kteří vás odrazují od božího plánu, říkat, že, že jsou satan nebo něco takového, ale potřebujeme nastavit jasné hranice ve svém životě potřebujeme těm lidem říct, hele, podívej se, já následuju Boží plán. Do tohohle s tebou nejdu. Neodradíš mi o toho, nenechám se odradit. Nevyměním Boží plán za přátelství s tebou, pokud mi budeš stahovat ke špatným věcem. Uh, tohle je důležitá věc. Uh, tyhle ty tlaky přicházejí do našeho života, uh, lidi, lidi často přicházejí a a, a říkají, hele, teď to přece není hřích, jako v neděli přece nemusíš po každý hodině pojď se mnou dneska na pivo, třeba jo. Já teď jsem si to vymyslel, jo, ale uh, může to být cokoliv. A samozřejmě, to hřích není, ale ty můžeš říct jednoduchou věc. Můžeš říct, hele, uh, to sice hřích není, ale uděláme to takhle. Nejdřív ty se mnou půjdeš pětkrát do církve a pak s tebou já půjdu jednou na pivo v neděli. Co ty na to? Uvidíme. <laughs> Uvidíme. Ale to, co chci říct celým tím, o čem mluvím teď, je, že potřebujeme vytvořit jasné hranice. První věc, kterou nikdy nedovol svým přátelům, aby tě odradili od božího plánu. Druhá věc je, že nikdy nedovol svým přátelům, aby tě opakovaně pokoušeli k hříchu. Nádherný příběh, nebudeme ho, nebudeme ho číst, ale nádherný příběh máme ohledně Josefa. Víme, že to byl člověk, který byl tak blízko Bohu a tak blízko ho znal. Ale jeden den přišla ta putifarka, že jo? A chtěla s ním prostě spát. A co on udělal? On to s ní nerozebíral, on se s ní nemodlil, on ji prostě nechtěl změnit. Vzal nohy na ramena, utekl pryč. To je, jak potřebujeme jednat s hříchem. Neptat se, jako, jak ještě se můžu přiblížit, aby to nebyl problém? Tohle je špatná otázka. Jestli se budeš takhle ptát, tak skončíš blbě. Musíš se ptát úplně jinak. Co mám dělat, aby mi to vůbec neovlivnilo? Utíkej pryč. Boží slovo říká: Jestli chceš zvítězit nad hříchem, utíkej od něj pryč. Nemodli se s prostitutkou, Nekaží o hříchu, moralizovat, uteč, uteč od toho. Uh, uh, tohle byl příklad z Božího slova, ale v životě je to normální, ať se to týká tvých přátel, kteří ti nabízejí cigarety, aby se s nima opil, chodil na párty, ať je to cokoliv, uh, kteří pomlouvají. Kteří mají špatný názory na, na další a další věci. Pokud to dělají opakovaně, tak jim můžeš nastavit hranice a říct, hele, tohle je něco, co, co, prostě, co mi nestojí za to. Tohle já nechci mít ve svém životě. A pokud to budeš dělat opakovaně, loučím se s tebou. Někdy je to strach, a Ďábel přichází a říká, že přicházíme přátel, ale tihle lidé ve skutečnosti nejsou skuteční přátelé a my nemůžeme mít strach, my potřebujeme důvěřovat Bohu, protože Bůh má pro nás mnohem lepší přátele. Já když se podívám na svůj život, v mém životě byl velký problém, ještě když jsem byl nevěřící a teď nechci, aby to vyznělo, že všechno svaluju vinu na, na, svoje kamarády, který jsem měl, ale chodili jsme spolu prostě na pivo a když jsem s nima nebyl, tak to pro mě nebylo takový pokušení. Já jsem prostě nebyl ten typ, že bych sám šel do hospody, tam bych se ožral a měl z toho dobrý pocit. Ne, vždycky to bylo kamarádi a přátela, pojď a dej si ještě jedno a druhý a třetí a, a deset a dvanáct a, a celý týden a tak dále, jo? A takže vždycky to byl vliv těch přátel. A pak jsem uvěřil a problém, nějakou dobu ještě to byl problém v mém životě, protože neustále jsem měl tyhle starý přátel a stahovalo mě to, a já jsem to, vždycky jsem to litoval a říkal jsem si, já je chci získat, ale bylo v tom obrovský napětí a neměl jsem neměl jsem ty kořeny, protože jsem neměl dobré zbožné přátele, kteří by mě povzbudili. Měl jsem jenom tyhle přátele a získat je po pátém pivě, to je trošku těžký, jako jo? A, a Takže a jsem tohle musel změnit. A největší boj v mém životě bylo to, že jsem vlastně nevěřil Bohu, že by pro mě mohl mít jiný, lepší přátele. A světe div se, stalo se to. Bůh pro tebe má, to je pozbuzení pro tebe, jestli si myslíš, že to jsou skuteční kamarádi, ti, kteří tě stahují od božího plánu, od Boha samotného, od toho, aby ho následoval, nebo tě stahují do jakéhokoliv hříchu, tohle nejsou skuteční přátelé, které Bůh pro tebe má. Můžeš je dál milovat, stejně jak to Ježíš říká. Musíme milovat všechny bezpodmínečnou láskou, ale to neznamená, že budeme dělat stejné věci, jako dělají oni. Můžu mít aspoň jedno amen na to? Amen. Děkuji. Uh, tohle je důležitá věc, než si často připouštíme a než si myslíme. A samozřejmě jsou tady v tom příkopy. Jeden příkop je v tom, že, že se prostě budeme stranit těch lidí. Jo, to jsou ti hříšníci. Oh, oh, oh. prostě, a úplně se, úplně se budeme stranit a zavřeme se někde, protože máme strach od hříchu a že nás pošpiní. No, to, je, to, je, to, je, to je prostě jeden příkop. A druhý příkop je, že se s nima budeme kamarádit a dělat všechno to, co dělají oni, protože si myslíme, že se jim tak zalíbíme, přiblížíme a oni potom při, přijmou Krista. Tohle je ale něco, co, co nevidíme v životě Ježíše. Už jsem to zmiňoval. Ježíš miloval hříšníky, ale nikdy s nimi nehřešil. Takže moje pozbuzení je, vyber si zbožné přátele. A jedna rada další. Pro mladé lidi, kteří, přemě... protože chci jít ještě hlouběji, než co se týká přátelství. O co důležitější, když mluvíme o přátelích, o co důležitější je si vybrat partnera pro život. Já jsem tak smutný dneska, vidím tolik mladých bratrů a hlavně sester, které se zamilují a myslí si, že když ten člověk je nevěřící, že ho nějakým způsobem získají, že se to nějak stane. Všechny statistiky říkají, ano, může se to stát, ale je to tak mizivý procento, že většinou je to naopak. Jestli začneš chodit s nevěřícím člověkem, je veliká, veliká, obrovská pravděpodobnost, že odejdeš od Boha a začneš žít stejný nebo podobný životní styl jako on. Prosím, nedělej to. Prosím tě, já vím, že je to těžký, protože když se zamiluješ, ty city převáží nad tvým rozumem. Prosím tě ale, poslouchej, co říká Bůh. Poslouchej, co radí Bůh. Já potom mám pastoraci s tolika lidma, kteří přijdou po letech, buď jsou v rozvodovém řízení, nebo už jsou rozvedeni a řeknou, já jsem udělal takovou chybu. Proč mě Bůh nevaroval? Teď tě Bůh varuje. Teď ti to říká. Prosím, nevybírej si nevěřícího partnera. Ve svém životě. A nebo pokud už jste se do sebe zamilovali, počkej. Možná Bůh dá milost. Tady je tady hrozný ticho. Jak být dobrým přítelem pro druhé? Myslím si, že to je hodně důležitá věc. A Bůh to radí, protože nás miluje a chce, aby jsme, ne aby jsme trpěli, ale aby jsme měli, aby jsme měli dobrý život. Že být dobrým přítelem pro druhé, Základní věc, aby jsme byli dobrými přáteli pro ostatní lidi, je, aby jsme, aby jsme udělali jedno rozhodnutí, jedno zásadní rozhodnutí. A to rozhodnutí zní, budu budovat kvalitní přátelství tváří v tvář. Chci to říct, je to důležitá věc, protože dneska si myslíme, že máme kamarády na sociálních sítích, že máme spoustu přátel, ale to nejsou skutečná přátelství. Proto je nutné, aby jsme udělali tohle rozhodnutí sami v sobě, aby jsme řekli, budu budovat kvalitní přátelství tváří v tvář. Můžeme to říct nahlas společně? Pojďme to vyznat. Budu budovat kvalitní přátelství tváří v tvář. Možná si říkáte, že to je přece jasný, proč bych to měl nějak si ustanovovat ve svém životě. Myslím, že pro dnešní dobu je tohle velice důležité, Protože když jsme mluvili o všech těch vlivech, který přichází do našeho života, tak to vidíme. My prostě nemáme čas na svoji rodinu. My nemáme čas na svoje přátele. Máme méně a méně kvalitních přátel. Často se, často se stěhujeme různě za práci, měníme prostě různě, kde žijeme, kde bydlíme, stojí nás to mnohem větší úsilí navazovat vztahy. A navíc to není vůbec jednoduchá věc, mít skutečného přítele. To znamená, že se otevřeš pro jeho život a že budeš vlastně společně s ním sdílet všechny ty bolesti, trápení a problémy. A je tady někdo pro všechno na světě, kdo chce mít ještě jiný problémy než svoje? Ale bez toho to vlastně nejde. A nejde to bez toho, bez toho, ať bychom měli skutečný kontakt. S nikým nemůžeš vybudovat přátelství přes Messenger, přes, přes e-mail, přes Ask, přes, uh, přes YouTube, já nevím, co všechno ještě, Facebook se používá hodně, nebo Twitter. To prostě nemůžeš. To ale můžeš, pokud máš nějaký přátelství, tak to tomu může napomoc. Ale nemůžeš to vyměnit za přátelství. Takže já nejsem úplně proti sociálním sítím, to je výborná věc, jak můžeme šířit evangelium a jak můžeme, jak můžeme, jak to mám říct, jak můžeme ještě potvrdit ty naše vztahy, ale určitě to není něco, co, co, můžeme vyměnit nebo očekávat, že tím vybudujeme naše vztahy. Aby jsme byli dobrí přátelé, potřebujeme se naučit dvě věci. Jsou to jednoduché věci, ale velice důležité. První je, uč se být přítomný. Uč se být přítomný. Ne... Já to slyším dneska tolikrát. Nemám čas, napiš mi e-mail. Nemám čas, zavoláme si. Telefon ještě jde, tam slyšíš ten hlas. Ale nevím, jestli to znáte, ale když něco řešíte přes e-mail, někdy není zbytí. Kolikrát se vám stalo, že jste se prostě nepochopili a došlo k nedorozumění? A pohádali jste se jenom proto, že jste komunikovali přes e-mail. Protože pokud řešíte něco, co je hlubokého, pokud řešíte něco, co je důležitého, tak prostě a nevidíš se s tím člověkem tváří v tvář, dochází prostě k nedorozumění. Není to ta nejlepší, ne ten nejlepší způsob komunikace. A, takže tu minulou sérii, kterou jsme měli, jsem zakončil tím, že jsem říkal, že věřím, že Bůh nás povolává jako církev. A chci to znovu, znovu zopakovat, protože věřím celým srdcem, že to tak je, že že nás povolává k tomu, aby jsme následovali Ježíše. A když jsem o tom mluvil, to je taková fráze, kterou potřebuji vysvětlit, protože Bůh mi ukázal, co to vlastně znamená. Zjevení o tom, následovat Ježíše znamená žít život společně s ním a s jeho učedníky. Věřím, že to je něco, k čemu nás Bůh volá jako církev. Povolává nás k tomu, aby jsme byli blíž k sobě navzájem, aby jsme byli blíž jemu na prvním místě a pak sobě navzájem. Tak, uh, nemůžeš, nemůžeš následovat Ježíše jenom na Instagramu nebo na Facebooku, tam jich najdeš hodně, je tam spoustu Ježíši Kristů a můžeš je následovat, můžeš být jejich follower na Instagramu, tam je taky pár Ježíšů, ale tohle není ten vztah, který Bůh očekává. Pojďme se podívat do, uh, do Židům, do desáté kapitoly, znovu známe verše a pojďme číst 24. a 25. verš. Hleďme si jedni druhých, abychom se rozněcovali v lásce a v dobrých skutcích. Už tady je napsáno, že si máme hledět jedni druhých. To neznamená, že si máme hledět do taríře, to neznamená, že prostě máme se spát do věcí, do kterých ti prostě nic není, jsou v tom hranice, ale mluví se tady o lásce, že se máme roznicovat a pozbuzovat v lásce a v dobrých skutcích. A pak Boží slovo říká, neopouštějme tohle, tohle, v kontextu, neopouštějme naše společné zhromáždění, jak mají někteří ve zvyku, ale napomínejme se o to více, čím více se blíží ten den. A tohle je nutný schápat v kontextu. Je důležité, aby jsme nevytrhovali tenhle verš a nemlátili lidi po hlavě a říkat, ty musíš chodit do církve v neděli, ale důležitý je ten kontext. Tady nejde o to, abys tohle měl nějakou náboženskou povinnost ve svém životě, ale tady jde o porozumění toho, že pokud nejsi fyzicky v církvi, nemůžeš budovat kvalitní vztahy. Můžeš akorát sedět doma a nikdo mě nemá rád, nikdo si se mnou nechce hrát, nikdo o mě nemá zájem a zůstaneš tam zavřený, ale nic se nezmění. Boží slovo říká, zodpovědnost je na tobě. Neopouštěj společná zhromáždění. Dej Bohu šanci, aby mohl jednat ve tvém životě. A v podstatě tohle slovo, které je tady uh, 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 použité v Biblii, je v Biblii jenom dvakrát a má ten význam setkávat se s duchovním záměrem. Tady nejde o to mít nějaký sociální klub, protože stejně tak se setkávají zahrádkáři. A někteří mají v tom ještě větší vášeň, než ty přijít do církve. Protože je baví zahrádka. Nebo je baví prostě myslivci. Oni rádi střílí a pak to jí. Já bych se k ním rád přidal. Dobrý je to, fakt. Jsou přemnožení kanci, já se k ním přidám a budu je jíst pravidelně. Miluji, to je nejlepší, jedno z nejlepších mas. Ale jo, dělám si z toho legraci, ale o tohle nejde. Boží slovo tady říká, tady to slovo, který má, ten význam toho slova, který je tady použit, je setkávat se s duchovním záměrem. Co to znamená? Ne, že všichni zvedáme ruce a, a, a zpíváme nějaké náboženské písně, ale setkávat se s duchovním záměrem je, že sdílíš ten život, který máš s Kristem, s někým jiným. Že sdílíme ten život, který máme. A teď samozřejmě tady v neděli je to omezený. To můžeš udělat před zhromážděním a chvilku po zhromáždění. Ale tohle je něco, kde, to má, kde se to má nastartovat. Bůh říká, neopouštějte. Tady se to má nastartovat a pak to má pokračovat. Nebo žijete křesťanský život jenom v neděli? Jak ho žijeme přes týden? Většinou ho žijeme sami. Špatně. A teď to není něco k odsouzení, ale to je k povzbuzení. My bojujeme s tlakem tohohle světa, který nám říká, musíš být dlouho v práci, nemáš čas na nic, ale Bůh nás volá. Pojďme společně sdílet ten život v Kristu. Kdy se naposledy s někým sešel, abys mu řekl, co jsi četl v Bibli, co ti Bůh řekl, co ti Bůh ukázal, jakým způsobem tě změnil, z čeho jsi dělal pokání. A znovu, není to k odsouzení, je to k pozbuzení. To je něco, co, k čemu nás Bůh pozbuzuje a to je něco, co potřebujeme. A je tolik věřících, kteří jsou sklamaní a, a zklamaní, protože ví, že jim něco chybí v jejich životě. A vždycky jim to bude chybět, protože se vzdávají téhle věci, vzdávají se té fyzické Té moci, té fyzické přítomnosti. Řeknu to ještě jednou. Je tolik zklamaných křesťanů, protože se vzdávají moci fyzické přítomnosti. Zůstanou doma, stáhnou se. Je to boj otvírat někomu život a mít s někým vztahy. Ale tohle je jediná možnost, jak to může, jak to může probíhat že jsi fyzicky přítomný na místě. Fyzická přítomnost se nedá ničím nahradit. Vy, kteří se díváte online, to je super služba, ale nevím, jestli ji nezrušíme, protože my chceme, abyste byli tady, protože tam se nevyřeší tvoje problémy. Boží plnost je v Kristově domě. Tohle říká Boží slovo. A teď znova, to není k odsouzení, to je k pozbuzení. Přijď, buď fyzicky přítomný. Jestli chceš vnímat přítomnost, musíš rozsívat přítomnost. Jestli chceš vnímat Boží přítomnost, musíš být před Bohem, musíš tomu věnovat čas. Jestli chceš prožívat Boží přítomnost, Bůh říká, kde se dva nebo tři sejdou v jeho jménu, tam On je uprostřed nich. Jestli jsi doma sám a mohl si být tady, o něco si přišel, je v tom moc, ve fyzické přítomnosti. A Bůh říká, nezanedbávej. Proč? Protože to je něco dobrýho pro tebe. Takže Bůh je uprostřed nás, když jsme fyzicky přítomní. Tam On chce jednat. A slycháme tolik svědectví. Naposledy jedna rodina. Přišli o dítě a říkali mi, my jsme, byli, my jsme byli tak zdrceni, my jsme byli prostě tak rozlámani ve své duši. A my jsme chtěli zůstat doma, ale rozhodli jsme se, ne, my půjdeme do církve. A přišli v neděli a během chvál Bůh se jich dotkl nádherným způsobem. A oni byli uzdraveni ve své duši. Mohli odezdat tu obrovskou bolest. A bylo to díky té fyzické přítomnosti. Bylo to díky tomu, že se rozhodli přijít. A Bůh mohl jednat v jejich životě. A takových svědectví uh, lidí mají spoustu. Uh, protože Bůh je přítomný tam, kde se sejdou dva nebo tři. Je v tom potěšení je v tom ujištění, je v tom něco nádherného. Takže být přítomný je něco, co se potřebujeme učit, něco, co potřebujeme plánovat a něco, za co dokonce dneska potřebujeme bojovat. Dříve to bylo tak, že lidi neměli tolik, nebyli zaměstnaní tolika věcma. Udělali prostě pár věcí na poli a, a, a pak se scházeli, neměli rádio, neměli televizi, takže se scházeli, něco dělali, povídali spolu. Měli tolik přátel, Nepotřebovali telefony, nepotřebovali uh, sociální sítě nepotřebovali, a měli skutečný přátelé. A když pak měli problém ve svém životě, dva, tři nebo čtyři lidé se ukázali, aby jim pomohli. Není to něco nádherného, to je, co bychom chtěli, ale dneska je ten svět převrácený úplně na ruby. Dneska máš pocit, že máš spoustu přátel a ve skutečnosti jsou to jenom kontakty. A když máš skutečný problém, tak málo kdo se ukáže. Málo kdo o tom ví. Málo komu se můžeš svěřit s tohle s tou věcí. Takže první věc, jak můžeme být dobrými přáteli pro druhé je, uč se být přítomný. Buď tam. Přes sociální sítě přátelství moc nevybuduješ, můžeš ho jenom utvrdit. A druhá věc, kterou se potřebujeme učit je, buď otevřený. Pojďme si přečíst Jakuba, pátou kapitolu, 16. verš vyznávejte jedni druhým svá provinění a modlete se jedni za druhé, abyste byli uzdraveni. Předtím je napsáno modlitba víry uzdraví nemocného a pán ho pozdvihne, že se dopustí nějaký Tady se nemluví o uzdravení jenom těla, ale tady se mluví o celkovém uzdravení. Dneska lidé více než uzdravení těla potřebují uzdravení duše. Dneska lidé mají rozbitou duši. Mluvili jsme o tom. Rozvody, práce, není čas, není s kým sdílet ten život. Ale Bůh nás k tomu vede a říká, vyznávejte jedni druhým svá provinění a modlete se jedni za druhé. Tohle je otevřenost vůči Bohu, ale otevřenost i vůči blízkým přátelům. A to uzdravení nenajdeš, v... nenajdeš tak, že jsi sám. Uzdravení do tvého života nepřijde tak, že se izoluješ od ostatních. Hej, ještě jednou, je to důležitá věc. Uzdravení nepřijde do tvého života, takže se izoluješ od ostatních lidí. Možná jich máš plný zuby, ale to, to je jiná věc. Potřebuješ najít možná jiný přátelé, lepší přátelé, ale uzdravení nepřijde, takže se izoluješ. Uzdravení je naopak ve sdílení. Uzdravení je v otevřenosti a uzdravení je ve společné modlitbě. A tohle už jsem to zmínil, a říknu to ještě jednou, tohle je obrovská výzva. Můžeš mít toho nejlepšího psychologa, toho nejlepšího terapeuta, který ti pomůže v nějaké životní situaci. Neříkám, že to je špatný, naopak, myslím si, že to je velice dobrý a není na tom nic špatného, protože tak, jak si zlomíš ruku a jsi nemocný a bolí to, tak můžeš mít zlomené srdce a potřebuješ pomoc. Na tom není nic špatného. Ale tvůj terapeut, tvůj psycholog nemůže být tvůj životní přítel potřebuješ pro celý život někoho. Potřebuješ otevřít sám sebe, aby si možná svůj domov, proto, aby si mohl najít skutečná pevná přátelství. Že nikdo ti nenahradí blízké přátele, s kterými sdílíš Kristu v život. Tohle je něco, co Bůh pro nás má. V tohle je obrovská síla. A je tohle pro nás výzvo, aby jsme se otevřeli ostatním, aby jsme sdíleli s něma jejich trápení, jejich život. Ale pokud to neuděláme, ďábel nás izoluje a zničí nás. A nebo budeme trpět ještě víc, než jsme trpěli předtím. Takže někdy to není jednoduché úplně. Někdy se chceme s někým přátelit. Je to tak, že když spolu mluvíme, tak jsme na stejné vlně, nebo jak to říct, souzníme v některých věcech, ale někdy to úplně nejde. Někdy je to problém, protože někteří lidé nás nepustí. A teď to zase není pro odsouzení. Někdy prožili zranění, takže není pro ně jednoduchý se někomu, někomu svěřit pro ně. Tohle je ta nejhorší věc, kterou můžeš udělat, když se ti někdo svěří, tak jít a za rohem to začít vykládat někomu jinému. To je ta největší bolec, kterou můžeš způsobit tomu člověku. A tohle je něco, co, co v církvi nemá místo, ale přesto se to děje. Pomluvy, zbožné pomluvy, kdy mluvíme prostě a říkáme věci, které si máme nechat pro sebe, protože nám je někdo sdělil a důvěřoval nám. To je, to je, to je něco, uh, něco důležitého, co se potřebujeme učit. A někdy to je ale tak, že, že jsou lidé, kteří sdílí jenom ty silné stránky. Potkali jste někdy takové, určitě ne tady, oni, oni žijou v jiných městech a, a v jiných státech, ale. Ale někdy je možno je potkat, je to takový zajímavý druh. Oni všechno ví, všechno znají. Když vy máte problém, tak vám přesně řeknou, jakých hříchy jste udělali a co jste měli nebo neměli udělat. Ale s takovými lidma, můžu vám říct, takový lidé nejsou moji přátelé. To, on, to není totiž možný, abyste byli s něma přátelé. Protože není možné, abyste jim něco sdělili. A když už jim něco sdělíte, něco bolestivého, tak oni to rosekají na kousky a řeknou vám, to je proto, že tohle, tohle, a tohle, a tamto, a tohle z neudělal, tohle z udělal takhle, a mělo to být takhle. Tak jo, tak běž, si mistr světa, tak, <laughs> tak si žij, jak, jak už nás zavhodný, jako když to všechno tak dobře víš, tak, tak jako je ale zajímavý, proč tvůj život nevypadá jinak. Jo, a to, to je jiný kázání. Takže pokud se chceme ale s někým spojit, tak to vždycky vychází z těch sdílení těch slabostí. Já můžu říct, že moje nejsilnější přátelství, která teď mám, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že to vychází z dvou věcí. První je dlouhodobá, dlouhodobá nějaká společná služba nebo společný zájem. A druhá věc je sdílení nějakých těžkostí. Když já jsem za někým přišel a sdílel jsem svoje těžkosti, nebo naopak někdo za mnou přišel a otevřel své srdce. Z toho se narodila přátelství, která trvají a jsou pevná. A je tam ta jistota, že ani on, ani já neprozradíme ty věci a jsme v tom společně spolu, pozbuzujeme se, posilujeme se a já vím, že když přijde problém, znovu můžu za tím člověkem přijít. Tohle je skutečný přítel. Takhle se pozná skutečný přítel v čase v čase potřeby a v čase nouze. Takže hluboké přátelství nelze mít s někým, kdo je, kdo sdílí jenom pozitivní věci. Skutečné přátelství nelze mít s někým, kdo, kdo prostě jenom všechno má v pořádku a všechno ví, jak se, má, jak se má dělat a jak to má být. Ale když někdo nedokáže otevřít své srdce nebo svůj dům, jenom pouče ostatní, tak s takovýma není možné se přátelit. Takže pozbuzení je, prosím, buď otevřený. Buď v tom opatrný, ale buď otevřený, protože Bůh má lidi, kteří, kteří dokážou držet slovo, kteří Bůh má pro tebe dobré a skutečné skutečné přátele a má je v církvi. Bůh nás stvořil k životu ve vztahu s Ním a taky nás stvořil, aby jsme žili ve vztahu s ostatními lidmi v těle Kristově. A tohle je něco, co je jako naše potřeba a bez toho nikdy nebude náš život kompletní. Řeknu to ještě jednou. Bůh nás stvořil tak, aby jsme měli vztah s ním, aby jsme měli vztah s ostatníma v těle Kristově a bez toho nebude náš život kompletní. Pokud to tak nebude, něco nám vždycky bude chybět. Takže proto Bůh chce do tvého života přidat správné lidi. Chce ti dát dobré přátele. Ale nestane se to náhodou. Potřebujeme, být, potřebujeme se učit být přítomní a potřebujeme se učit být otevření vůči ostatním. Takže chci tě pozbudit, buď tenhle měsíc připravený. Buď otevřený pro to, co Bůh chce mluvit. Buď otevřený pro to, co Bůh chce dělat ohledně tvých nejbližších přátel ve tvém životě. Možná je čas, aby se zamyslel, jestli máš ty správné nebo ne. Možná je čas, aby se smodlil za ty správné. A možná si tady a spadáš do té skupiny 25% lidí, kteří vlastně nebyli schopni napsat ani jednoho skutečného přátele. A znovu to není k odsouzení ale chci tě povzbudit. Bůh má dobrého přítele pro tebe. Takže dnes uh, tě chci povzbudit, jestli je to nutné přehodnout své přátele a rozhodni se proto budovat zbožná přátelství ve svém životě jako základ pro svůj život. Ne jako něco, že se oddělíš od ostatního světa, ale jako základ pro svůj život, aby si rostl aby si zakořenil ještě hloubě, aby se potom mohl vstáhnout ještě dál a získat ty, kteří ho neznají. A buď, při, buď upřímný, buď otevřený, a buď přítomný, tohle je důležitá věc, věc, kterou potřebujeme plánovat a kterou potřebujeme promýšlet. Můžeš to udělat jako zásadu ve svém životě. V neděli ráno přicházím včas. A není to nějaký náboženství, ale protože víš, že je to důležitý pro tvůj život. Mám tady jednu takovou výzvu. Možná je to plán. Jestli jsi člověk, který máš rád plány, tak tohle je pro tebe. Možná si udělej plán, pokud nemáš zatím ve svém životě pět až sedm blízkých přátel. A většina lidí asi nemá, protože ten život je tak uspěchaný. Prosím, udělej si plán. A chci tě pozbudit pro jednu věc ten tenhle den, A to každýho, nejenom jestli chceš mít plán nebo ne. Potřebujeme nějakým způsobem plánovat čas, protože jestli si ho nenaplánuješ, naplánuje ti někdo jiný. Takže potřebuješ mít plán a chci tě pozbudit, sejdi se v tomhle týdnu s jedním člověkem. Možná tě první myšlenka, která tě napadne, já nemám čas. Sejdi se tenhle týden s jedním člověkem. Zajdi s ním na kafe, pozví ho k sobě domů, nebo zajdi za ním, cokoliv. Nemusí to trvat dlouho, může to být na půl hodiny, na hodinu, ale sejdi se s někým, s kým chceš budovat vztah. Nebo je to člověk, který je tvůj přítel, ale dlouho jste se nesešli a dlouho jste nezdíleli, co prožíváte ve svém životě. Otevři mu svůj život a modlet se se společně. Udělej tuhle tu jednu věc. To je totiž, co Boží slovo říká, že máme dělat. Tohle je ten život, ke kterému on nás volá. Aby jsme sdíleli Krista společně s ostatními. Pane, my tě chválíme, děkujeme ti za to, že ty jsi dobrý a ty jsi náš nejlepší přítel. Ježíši, my víme, že ty nás nikdy nesklameš že děkujeme ti, že ty jsi náš dobrý pastýř a ty nás povedeš na dobrou pastvu. A my víme, že součástí té dobré pastvy je, že ty máš dobré přátele pro nás. Pane, já se modlím za každého, kdo je na tomhle místě, je každého, kdo slyší tohle kázání online nebo ze záznamu, pane. Modlím se za přátelství každého jednoho člověka, pane. Pomož nám, aby jsme budovali tahle přátelství. Modlím se za ty, kteří možná mají špatné přátele nebo přemýšlí o někom, kdo by měl být partner pro jejich život, ale je to špatný člověk. Pane, prosím tě, aby si jednal nadpřirozeně. Pane, dej sílu změnit špatná přátelství za dobrá. Pane, pomož nám, aby jsme odmítli tu lež v našem životě, že pokud ztratíme tohle přátelství, nebudeme mít jiné přátele. Ti děkujeme za to, že ty máš pro nás ta nejlepší přátelství. Děkujeme ti, že nás povoláváš k tomu, aby jsme nežili sami, ale aby jsme sdíleli ten život, který máme s tebou. Aby jsme ho žile, sdíleli s ostatními. Ty říkáš, že nemáme zanedbávat společná setkání. Pane, nejde o nějaké náboženství chodit někam v neděli, ale jde o to, aby jsme byli spojeni jedni s druhýma. Já se modlím, pane, aby tohle rostlo, aby si nám pomohl, aby jsme byli přítomní, aby jsme se neizolovali od druhých a od ostatních, pane. pomoz nám bojovat s nedostatkem času. Dej nám milost, Pane, aby jsme pracovali a budovali na těch skutečných přátelstvích, které máme. A modlím se za ty, kteří nemají žádné skutečné přátele. V čase potřeby nemají nikoho, o koho se můžou opřít. Pane, prosím tě, dej jim dnes někoho na srdce. Dej jim dnes někoho, koho budou moct během týdne navštívit. A dej jim milost, aby mohli otevřít své srdce a modlit se s ním, pane. A modlím se za každého z nás, pane, komu se uh, komu se někdo svěří, pane. Prosím tě, dej nám milost, aby jsme uměli si nechat ty věci pro sebe, aby jsme byli dobrými přáteli pro ostatní, pane. Děkujeme ti za tvoji milost a za tvoje vedení. Děkujeme ti, že nás jako církež vedeš k tomu, aby jsme si byli blíž. Aby jsme nevykonávali jenom nějaká schromáždění, ale aby jsme se setkávali k tomu, aby jsme sdíleli tvůj život. Modlím se, aby tvoje požehnání mohlo proudit, aby tvůj život proudil skrze tohle, aby tvoje uzdravení proudilo do života každého jednoho, pane, aby tvoje dary skrze to mohly proudit, pane. Dej nám milost, aby jsme si uvědomili, že ta představa, že všechno se to děje v neděli ráno, není správná. Pomož nám, aby jsme žili ten život s tebou. Každý den nejenom v neděli, ale v pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, listopad, prosinec, leden, únor, celý rok, každý den, pane, pomož nám. Chválíme tě, pane. Děkujeme ti za milost, kterou máš pro nás i v téhle oblasti. Volím se za každýho, aby měl dobrý přátelé, který budou pro něho dobrým příkladem. možná si tady nebo nás sleduješ online a říkáš si, to je, to je možná pěkný, ale já nejsem úplně věřící. A chtěl bych mluvit k tobě, pokud si nikdy neudělal rozhodnutí, že by si chtěl žít s Bohem, mám pro tebe tohle povzbuzení. Bůh neposlal e-mail, ani neposlal nějakou zprávu, ale poslal svého syna Ježíše Krista. A on tě zve, on je milující otec a on tě vzve do toho vztahu s Ježíšem. A Ježíš je v Biblii nazvaný, jeden, jeden z jeho uh, popisů nebo jedno z jeho, jedno z jeho jmén je nejlepší přítel. Bůh chce být tvým nejlepším přítelem. Možná se cítíš odsamoceně, možná, možná tě všichni zradili, možná se všechno vyvrbilo úplně jinak, než si čekal. Možná od začátku svého života si neměl milost a neměl si štěstí, možná si nevyrůstal v dobré rodině a nepoznal si dobré rodiče nebo dobrého otce nebo dobrou matku. Nebo ten někdo nějaký, jakýmkoliv způsobem zranil, ponížil nebo zneužil. To jsou hrozné věci, ale Bůh má pro tebe nový začátek. On sám chce být tvým přítelem. On sám chce být někým, kdo tě Nikdy nezradí, komu se vždycky můžeš svěřit, kdo ti vždycky v jakékoliv situaci pomůže. A on ti jako nejlepší přítel chce vést ke svým dobrým přátelům, kterých má miliony po tomhle světě. A tohle je církev. Nejsou tam dokonalí lidé, ale Bůh tam má pro tebe dobré přátelé. Jestli si nikdy neujal tohle rozhodnutí, chci tě povzbudit. Videj svůj život Bohu. Můžeš se modlit a říct: Nebeský oče. Já ti dávám svůj život. Nejenom proto, že jsem osamělý, ale prosím tě, aby si odpustil moje hříchy a vydávám ti svůj život a prosím tě, aby si mě vedl. Staň se mým nejlepším přítelem a veď mě k přátelům, které ty pro mě máš. Vydávám ti svůj život. Staň se mým zachráncem, staň se mým pastýřem a mým přítelem. Amen. Třeba takovouhle modlitbu se můžeš modlit, aby si vydal svůj život Bohu. Ale věc, kterou potřebuješ udělat, je, aby si měl zbožné přátele kolem sebe, kteří ti pomůžou, aby si v Bohu rostl, aby si ho víc a víc poznával. Že Bůh vás požehnej, příští neděli budeme pokračovat. Budeme pokračovat, Indro? Výborný Indra souhlasí. Příští neděli budeme pokračovat a uh, už se na to moc těším, budeme mluvit o třech různých druzích přátelstvích a jakým způsobem Fungujou, podíváme se do božího slova. Na nějaký skvělý lidi, jak fungovalo nebo nefungovalo to přátelství. Teď přidám slovo Bobovi nebo ne? Ne, teďko